Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Václav Pilař, trojnásobný mistr České fotbalové ligy, v současnosti hrající za Hradec Králové. Vaškův příběh, který vám přinášíme ve spolupráci s Pultar a partneři a EUCS, si můžete přečíst na webu Bez frází pod názvem Ta otázka. Vašku, ahoj. Ahoj, čau. Vašku, tvůj příběh se jmenuje Ta otázka. Tak mě zajímá, jaký otázky si pokládáš v poslední době? No tak v poslední době si nejčastěji pokládám otázku každý týden. Jde mi teďka o Hradec, aby jsme se v nejbližší době hnedka tak nějak jako zachránili, dostali se do klidných vod, tabulky a byl větší klid, takže teďka zrovna je nastal čas, kdy jsme o víkendu vyhráli a trošku se ta situace zlepšila, ale já jsem takový maximalista, že bych chtěl ještě výš. My nahráváme na apríla. Vy jste vyhráli včera konkrétně 2-1 proti Karviné. Zároveň samozřejmě chápu, že jste teďka nejvejš v té playdownový jakoby skupině. Chcete se dostat minimálně o jednu příčku vejš. Z druhé strany si myslím, že asi může být spokojenost s tím, že velmi pravděpodobně tu ligu udržíte. No, je to tak. Samozřejmě nikdy to není úplně rozhodlý, ale teďka jsme udělali z posledních 3 zápasů 2 důležitý kroky, 3bodový a tím jsme si hodně pomohli v té tabulce a teďka se nám líp dejchá, takže je to pravda. Pokud se chcete udržet, tak poslední 4 kola základní části jsou pro vás všechno jenom nelehký, protože budete hrát s Teplicemi, Slováckem, Libercem a Slavií. Tak jak to vidíš? Tak já tak nějak vidím, že doma jsme schopni na novém našem krásném stadioně udělat každýho, takže si to rozdáme i to poslední kolo se Slaví a třeba zamícháme i nějaký ty příčky o titul a myslím si, že teďka ty 2 výhry nás někam nakopnou a myslím si, že máme kvalitu na to uhrát co nejvíc bodů. Budeme vám držet palce. Já se vrátím Děkuji. K tobě. Jak jsem se ptal, jaký otázky si v poslední době pokládáš, tak jsou jenom fotbalový? Tak jsou hodně i teďka i o zdraví ty otázky, ale nejčastěji takový ty fotbalový. My vlastně i doma celá rodina žijeme fotbalem, mám 2 kluky a taky se to točí, už 9letý kluk taky hraje fotbal, takže doma se to točí už i tak nějaký, jak by měl trénovat, jak by měl doma jíst a takhle, takže se to pohybuje hodně a už ten 3letý začal hrát fotbal, takže já když nejsem na svém tréninku, tak se snažím jet na ty tréninky mých dětí, ale spíš jako funguje manželka a ta s nima trénuje a teďka dokonce přemýšlí, že by, nebo trenéři chtějí, aby si udělala licenci, aby trénovala děti, že má na to dobrý, nebo že je dobře motivuje a takže tak nějak ty otázky jsou hlavně kolem fotbalu, protože žádný jiný otázky nikde není problém a máme se dobře a jsme tak nějak nastavený tím sportem. Tvoje manželka, jak uvádíš ve svém příběhu, je z fotbalové rodiny, takže ty jsi to měl v tomhle ohledu a máš pořád jednodušší, ať už se to týkalo tvý kariéry, nebo teďka, pokud oba synové hrajou a 2 v tvých šlepích, takže tam ta investice je maximální. Když zůstaneme ještě u otázek, člověk, když si pokládá správné otázky, tak dostává správné odpovědi. Dokážeš si pokládat správné otázky? A vždycky jsi to dokázal? No tak teď mi hodně lidí mi pokládá otázku, jak dlouho budeš hrát třeba fotbal ještě. A všichni si přejou, jak z rodiny, jak teďka si tady říkal, že prostě
mám doma podporu a tohle všechno kolem fotbalu, tak já mám i svoji rodinu, brácha, všichni a táta, ten má zase bráchy a celá rodina hrajeme takhle fotbal, takže já třeba teďka poslední zápas jsem měl na zápase 35 lidí, jo, takže Hujerojc. všichni, Prostě klasický takže hujerojc. přesně tak, takže jsem sháněl lístky, ale jsem rád, protože je to velká podpora a mě to podporuje hlavně, abych pak předvedl ten dobrý výkon, takže ta otázka ještě je, jak dlouho budu hrát fotbal a já ho chci hrát strašně dlouho a podle toho se i chovám a dodržu regeneraci a všechno okolo. Nicméně já tě vrátím k té otázce trošku. Dokázal jsi si vždycky pokládat správné otázky? To asi vždycky ne. Vždycky to. Myslím si, že s věkem něco přijde, něco jiného a škoda, že nemám teďka hlavu nastavenou, že mi není třeba 20, no. Tak to bych si pokládal jiné otázky a bylo by to lepší. Jak by to vypadalo? Tak doufám si říct, že nebejt nějakého toho zranění a mít současnou hlavu, tak by to vypadalo velmi dobře. Zkus být konkrétnější. No tak byl bych víc vyzrálej, jak do běžného života, tak i právě do toho fotbalu a věděl bych, na co se víc zaměřit a kde víc přidat, kde někdy ji ubrat, prostě někdy méně i více a určitě bych byl silnější třeba, ale nikdy nelituju ničeho, co jsem zažil, takhle jsem nastavený a řídím se teďka, co je a co mě bude čekat. Říkáš, že by si někde víc přidal, někde víc ubral, tak čeho by si víc přidal a čeho by si víc ubral? No, tak těžký všechno. Nevím, no, přibral, nebo přidal bych možná na některých věcech, ale samozřejmě já jsem třeba vždycky byl tak nějak zvyklý trénovat naplno, ale pak, když to moje tělo, to třeba v tom Německu nevydrželo, tam to byly velké dávky, takže je to těžký soudit, musel bych být zdravý a to jsem celou tu kariéru prostě nebyl, takže je to těžký teďka zpětně říct, co jako dělat líp, co ne, ale těžký to je. Proč na to narážím? Samozřejmě nenáhodou se jmenuje tvůj příběh ta otázka, kde ty narážíš na dvě věci konkrétně hned v začátku příběhu, když ty jsi byl ještě mladý kluk a hrál si v podstatě doma v Převýšově a tobě se tenkrát naskytla možnost nebo oslovila tě akademie Paris Saint-Germain a ty jsi tam mohl jít hrát a vlastně trošku s tím rozebíráš logicky. Logicky v tom věku jsi se na to necítil. Myslím si, že v 13 málo kdo to zvládne. Ne, že nikdo to nezvládne, ale je to náročný. Tak když si teďka představíš, protože starší syn má 9, tak dovedeš si ho za 4 roky představit jít do takového třeba velkoklubu akademie? No, myslím si, že je jiná doba, že je jako lepší doba, než co jsme měli my. Neříkám lepší ve všem. Já jsem tu dobu moji miloval víc, než co je teď, ale vzhledem i k tomu, že třeba ty děti, já nevím, za stolik venku na hřištích nevidím. My jsme prostě hráli různé sporty, takže to bylo skvělé, ale já jsem byl nastavený jenom tak nějak, že jsme vůbec nevěděli, co zahraničí je, takže to bylo v mém ohledu složitější. Jeli jsme někde vždycky jenom s fotbalem třeba na nějaký turnaj, ale dneska ta brána do té Evropy a všude jinde ve fotbale je prostě snadnější. Dneska je ta doba lepší a dneska bych si to uměl představit, že bych jel klidně já s ním, jo, kdyby byl talentovaný, tak bych tomu podřídil i život. I jsme se na tuhle tu otázku třeba bavili s manželkou, že kdybychom opravdu měli talentovaný děti, že bychom třeba pro to udělali všechno
nebo oni jsou talentovaní, ale samozřejmě, kdybychom viděli, že prostě by takhle o ně někdo měl zájem, tak bychom tomu i obětovali vše. Tenkrát ještě teda oslovilo PSG. Tak věděl jsi, co to je za tým? No tak už věděl jsem, bylo to nějakým turnaj a já vím, že jsem tak nějak jako od malička, teď ne, aby to znělo na myšleně, ale vždycky jsem jako vyhrával ty turnaje, třeba nejlepšího střelce nebo nejlepšího hráče, takže ten talent tam jako od malička byl, ale samozřejmě to nestačí ten talent, takže musela být nesmírná píle, pak si pamatuju věk 14-15, právě potom, když vlastně přišla puberta, takže to bylo složitější i se mnou a zpět k té otázce, ve 13 jsem vůbec neuvažoval ani, že bych někam šel. Já jsem byl mamánek jakoby a tak nějak jsem byl rád s rodinou a neuměl jsem si představit hrát někde jinde než jakoby doma v Čechách a s těma stejnýma klukama. Já jsem si ani neuměl představit, že budu hrát s někým jiným. Já jsem měl rád tu partu a ty kamarádi a taková byla i dřív doba a já jsem to tak cítil. To je upřímná odpověď a evidentně se rozhodl dobře podle svého pocitu. Třeba ne, no. No, zní to věrohodně teda, já si myslím si, že tohle to bylo důležité. Mě tam zajímá, proč se to jmenuje taky ta otázka, tak je tam druhý moment, který už si naznačil jeho kontury. A to je právě tvoje působení v Německu, kdy ty si přestoupil vlastně po sezóně 2011-2012 do Wolfsburgu. Vybral si tě tam velmi přísný trenér Felix Magath. Kdy jste dostávali koňský dávky, kdy to bylo v podstatě na hraně nějakého teroru, až tak, když to člověk jako čte. Tak a tam si se, tam právě došlo během srpna, vy jste hráli přátelák s Ukrajinou, s Krajinou. reprezentací a tam došlo k zranění kolene. Tak když se teď podíváš právě zpátky, tam ty jsi to trošku asi naznačoval v té odpovědi před chvílí, že někde by si přidal, někde by si ubral, protože za mě zranění nebo nemoc ti dává nějakou výhodu. Tak když se podíváš jako na to, kdy se ti to stalo a podíváš se na to teď v klidu, tak to zranění ti dalo jakou výhodu? No, tak možná to udělalo třeba ze mě silnějšího člověka, že jsem pak třeba měl větší vůli, ale ve výsledku toho zranění prostě bylo moc s tím kolenem a určitě mi to, určitě to třeba mě ubralo, protože byl jsem třeba bez fotbalu roka půl, jo, což je, nebo po jedné operaci jsem byl roka půl a to prostě člověk ztratí a může být silný, jak chce a záleží, jestli se to třeba stane jednou, to zranění, nebo víckrát. Mně se to koleno prostě to jedno pořád opakovalo a určitě jsem přišel o tu největší formu tím, když jsem vlastně byl ve Wolfsburgu, tak tu Bundesligu jsem mohl hrát jenom v té největší slávě, v té největší dobré mojí kondici a v tom nejlepším rozpoložení a pak vlastně po roce a půl člověk ztrácí a hlavně z té Bundeslize jsou na každém postě třeba čtyři hráči, takže já jsem tam měl na svém postu čtyři hráči, který byli stejně kvalitní, ne-li lepší a prostě není tam čas na nějaké zkoušení, jo. Takže jsem se vrátil zpátky do Čech, nebo musel jsem se vrátit zpátky do Čech, nikdo o mě už jako Bundeslize nestál a takže mě to určitě ublížilo to zranění. Já chci ale se dostat, já na to chci dát jiný pohled. A ty, myslím, ty jsi přišel po velmi úspěšném pro tebe, myslím, osobně mistrovství Evropy, který tenkrát se konalo v Polsku a na Ukrajině. Ty jsi nastoupil do všech čtyřech utkání,
spolu s Petrem Jiráčkem si byl nejlepší střelec, každý jste dali dva góly, ať už ty si skoroval ten jediný gól proti Rusku, si to pamatuju, a proti Řecku jeden z těch dvou gólů. Takže byl si rozehraný. V přípravě si nastupoval právě, jak jsi říkal, ve velký konkurenci, ale já jsem myslel výhodu v tom, že vždycky to zranění nebo nemoc, ať už se na to díváme, jak chceme, mě to dlouho trvalo, než jsem třeba k tomu došel, tak ti vlastně dá něco, co vlastně ty by si nedal normálně, jestli jsi tam byl pod tak extrémním tlakem, nebo měl si toho úplně, už byl si třeba za hranou z nějakých svých fyzických sil, tak jestli tohle ti to zranění dalo, že jestli třeba, když to vidíš zpátky, jestli by si v něčem něco udělal právě jinak, jako než došlo k tomu zranění. Protože ono pak to zranění vypadá jako souhra náhod, ale ono to tak není. No jasně, no. Já si vybavuju nějaký střípky, nějaký momenty a vím třeba, když jsme se bavili o tom zápase Česko-Ukrajina po náročné přípravě ve Wolfsburgu, tak tam to bylo fakt, jak říkáš, koňský dávky, tak tam si vybavuju, že ten zápas jsem byl extrémně unavený, takže ne asi náhodou se něco takhle stane. Vím, že třeba jsou nějaký hráči, co třeba toho trenéra Magata milujou. Edin Džeko právě o něm napsal, že to je jeho nejlepší trenér, že z něho dostal všechno. No ale asi moje tělo to nevydrželo a když si zpětně právě pamatuju, že jsem na té reprezentaci na tom srazu byl hotovej, unavený a to jsem byl vlastně v těch nejlepších letech. Mě bylo 23 let asi, takže to si vybavuju a bylo to těžké, no. Rozhodně si dovedu představit, že velmi. Šlo tam třeba udělat to ne na ten nároďák a odpočnout si? To asi ne, to jsem si nedovolil ani takhle uvažovat. Já jsem tam byl mladý kluk, který neustále zlížel jakoby ke starším a učil jsem se od nich a strašně mě pomohly už třeba ty přípravné zápasy před tím Eurem, když jsem se vlastně seznamoval, byl jsem rád, že mě trenéři vzali na ty přípravné zápasy a pak vlastně mě nasadili do toho barážového utkání o to Euro. To se mi strašně povedlo, ale učil jsem se, když jsem viděl hráče jako Rosický prostě třeba, tak jsem prostě viděl ten posun nebo to, kam bych se mohl třeba dostat, jak on uvažuje u toho fotbalu. Neznal jsem ho úplně, ale viděl jsem jenom to na tom tréninku, tak jsem se od něj učil a myslím si, že na to jsem byl dost chytrý na to, abych poznal tu kvalitu a vzal si něco z toho, takže to mi hodně pomohlo. Takže když to poslouchám, Vašku, tak ty bys na tom hřišti doslova chcípnul, než aby si řekl ne. To je pravda. To je pravda, možná teďka s věkem nastalo to, že někdy je nějaký souboj na útoční polovině, sice stejně do toho chodím, ale dřív si myslím, že bych tam takhle chcípnul, než šel bych do každého skluzu a dneska trošku s rozumem třeba v nějaký situaci jdu jenom pod balón, než abych třeba tam šel až za hranicí, tak možná něco přišlo, ale zase na druhou stranu, když bych do těch soubojů nechodil tak připravený na 100%, tak třeba bych se nedostal na tuhle tu úroveň, no, takže je to něco a něco. Nemá cenu spekulovat, ale je dobrý se na to vždycky podívat tak, aby se člověk právě posunul. Ty tam říkáš ještě jednu zajímavou věc, že vysvětluješ, kdo si to chce přečíst, tak ta konstelace, za jakých okolností se dostal do Wolfsburgu právě z Plzně, byla zajímavá, i v jaký atmosféře to bylo. Nicméně právě potom i díky tomu euru, který se odehrál tak, jak se odehrál, se objevily další nabídky, konkrétně tam popisuješ belgický Enschede a španělský Villarreal, pardon. Tak kde říká, že možná ten útočný styl by tě seděl víc a možná, že by to nebylo právě, tak Bundesliga je určitě hodně
kondičně náročná a když se na to díváš, souhlasíš s tím? Jako už, že by to tak bylo? Zpětně určitě, když bych zpětně měl dělat něco jinak, tak jsem mohl počkat po euru na ty nabídky, ale zase člověk neví, jak se to euro třeba podaří, vyvede a já už jsem vlastně před eurem měl podepsaný ten Wolfsburg, no a tyhle ty nabídky nizozemský Twente tam bylo a ten holandský fotbal, možná ten mezikrok by nebyl špatný teďka zpětně a španělský fotbal ten miluju, takže je to škoda, ale no, nemá cenu ničeho litovat, ale jestli bych se měl za něčím volen, tak mohl jsem to třeba udělat jinak, mohli jsme to s manažerem udělat jinak, ale člověk nikdy neví, třeba by se mi to euro nepodařilo a třeba bych zůstal třeba v Plzni, já jsem ale strašně chtěl hnedka jít do zahraničí a vyzkoušet si to. Jsme si trošku zaspekulovali a protože nejsme ve veřejnoprávním prostoru, tak já mám rád jednu hlášku. Kdyby pes nesral, tak praskne. Takže asi tak. Ty jsi fanda španělského fotbalu, zmiňuješ to, že když chceš udělat manželce radost, tak ji vemeš na Santiago Bernabeu, svatostánek Realu Madrid. Tak kdy jsi tam měl naposled? No, byli jsme teďka jsme byli v zimě. Už na tom předělaným, jo teda? Na tom předělaným. No, tak už je malej právě taky fandí Realu Madrid, takže u nás to je tak jako zavedený, když je čas, většinou to vychází, že každý kolo, i když hraje Real Madrid v televizi, tak se všichni, celá rodina se jde mu televize a koukáme, takže máme rádi Real Madrid už od malička. Já jsem miloval toho Ronalda, který z Brazílie toho, který dneska trošku to si vzal o pár buchet víc, ale to ono, takže máme to rádi a opravdu, když chceme udělat nějaký zážitek fotbalový, tak malý už chce znova na Real Madrid teďka a já nevím, teďka bude mít narozeniny, tak se ho zeptáme, co si přeješ a on řekne, chceme jít na Real Madrid. Takže už vybírá od babiček peníze, aby si tam mohl koupit dres. OK, a koho? Teďka miluje Viníciu se nejvíc. Takhle, tam těch hráčů, který by mohl milovat i víc, ale Vinicius rozhodně chápu, že je dobrý. A Modriče asi máme nejradši všichni, takže doufáme, že nebude končit, že ještě tam... Chorvatská legenda. Jo. Rozhodně ano. Vašku, mě zajímá jedna věc. Ty jsi říkal, že jsi byl talentovaný, že to nestačilo, protože hned taková facka přišla v dorostu. Ty jsi přišel do dorostu Hradce Králového, kde to bylo pro tebe náročný, protože jsi musel stávat brzo ráno a vracel jsi se pozdě večer. Do toho si nedostal nic zadarmo. Dokonce ve starším dorostu jsi byl v B týmu. A paradoxně tenkrát tě vytáhl pan trenér Fitzl, který z nikoho nevzal z Ačka Hradce Králového, ale tebe měl ty koule, jak se říká, si vzít do osmnáctky reprezentační. To tě potom nakoplo. Něco zajímá. Samozřejmě talentovaných hráčů vždycky je spousta. Ty jsi hráč, který měří 171 cm. Je to tak. Z druhé strany, já vždycky, dobrý je se vházený, což je můj sport, tak jsou docela velký chlapy, tak s tím by se byl vházen hodně malej. Třeba Leo Messi, někde se uvádí, že má 170, někde 169, tak je ještě o kousek menší než ty. Diego Maradona měl 165 cm. Jaký velký je handicap ve fotbale výška? No, tak já hlavně chci říct, že jsem to dřív jako dostával hodně sežrat, jo, tu moji vejšku, že často jako jsem se setkával s trenérama, že to bylo takový, no ale ten nikdy nebude hrát fotbal, ten je malý, jo, takže jsem to jako v hlavě měl, si pamatuju, ale musím říct, že mě to zase, nebo jsem rád, že mám takovouhle výšku, že jsem zase měl jiný,
jiný věci, jiný atributy, prostě rychlost, taková ta dravost, že jsem byl obratnej víc a myslím si, že mě to pomohlo a jak šel třeba ten čas a Španělé, třeba tyhle ty Iniesta, Xavi, tyhle ty najednou byli menší fotbalisti a tak nějak pak jsem byl vlastně tou vejškou něčím speciální, jo. Takže nejdřív myslím si, že i v těch dorostech se hodně hrálo na tu vejšku a často mě právě spojovali, že jsem nehrál kvůli tomu, že jsem byl malý, tohle, tak potom to najednou byla moje výhoda a já jsem za to rád, že mám takovýhle výhody. Tohle to si myslím, že nebylo jenom v fotbale. Tohle to určitě bylo v hokeji, v mém sportu taky. Když půjdeme k tobě, tak který první trenér s tebou nebo z toho, co jsi byl, udělal výhodu? Nebo jsi to tak cítil? No tak tam jak nastal nás v těch dorostech, tam trošku jsem s tím měl problém, ale pak právě jsem byl už v tom nároďáku osmnáctky a pamatuju si, že když potom jsem přijel z toho srazu nároďáku z osmnáctky staršího dorostu, tak mě vzali do staršího A dorostu do Hradce Králové hnedka po tom zápase a hráli jsme první zápas se Spartou a já jsem dal dva góly, vyhráli jsme 2-1. Od té doby jsem se udržel v tom A dorostu a odehrál jsem tam asi 10 zápasů a šel jsem rovnou do přípravy do Ačka. Takže si myslím, že tam to strašně bylo raketový a bylo tam víc trenérů toho. Takže to tam Ale pamatuješ si toho prvního, který vyloženě najednou viděl v té tvojí Já vejšce? bych nerad to, protože tam bylo třeba u staršího B dorostu byli dva trenéři, u staršího A dorostu byli dva trenéři a pak u Ačka, takže tam bylo, protože všichni ty trenéři se asi domluvili a šel jsem do přípravy vlastně za pár zápasů dorostu jsem šel do přípravy, v 16, 17 jsem šel do Ačka, takže asi jeden trenér bylo jich víc, si myslím Dobře, ten. dobře. Takže. Nicméně, já si myslím, že ta fyzická velikost je o hodně méně důležitá než ta velikost jako mentální. Protože jak člověk sám sobě, jak sám sebe člověk vidí, pardon, a jak si sobě věří, ta sebedůvěra je o hodně důležitá. A jaký má hodnoty, tak na jakých hodnotách ty si jako vyrost, přes který jako nejede vlak? Tak já jsem nejdřív, já si myslím, že jsem pak někde v nějakým věku trošku fyzicky jakoby ztrácel, že prostě jak byl ten fotbal trošku jako soubojovější, tak tam jsem jakoby ztrácel. A postupem času se to dorovnávalo a já jsem taky získal nějakou sílu a pak šlo se pořád jakoby v tom dospělém fotbale, tam byl strašný zlom, ten dorost a Ačko, prostě už dospělý fotbal a tam si myslím, že se může každý, prostě je důležitý se tam etablovat, ale prostě taky jsem hnedka nehrál, jo. Potřeboval jsem nějaký 2-3 roky, jsem hrál druhou ligu za Hradec Králové a tam mi to strašně pomohlo si v tom dospělém fotbale zvyknout a pak jsem byl silnější a silnější, takže ten samozřejmě někdo už je třeba v 16 připravený pro ten velký fotbal, ale já, moje tělo si myslím, že potřebovalo ještě víc času, no. Že jsem nebyl třeba v 16 připravený, že prostě jak jsem byl drobounkej a u mě ty krůčky musely být postupnější. Nicméně tě vrátím k tomu. Na jakých hodnotách jsi to vybudoval? To, že jsi vydržel ty 2-3 roky a na jaký víře jsi to vybudoval? No, myslím si, že ta vůle u mě byla asi číslo jedna, že jsem prostě a láska k fotbalu asi, tak vždycky jsem byl tak nějak vychovávaný tak nějak tvrdě, že práce je důležitá a ta láska k tomu fotbalu tomu hodně přidala a tak nějak nikdy jsem si ani neuvažoval to, že by mě bavilo něco víc než fotbal. No, už právě třeba už paní učitelka ve školce, když jsme se potkali, tak ona
Ona vytahovala obrázek, kde jsem já psal, že jednou chci být fotbalista a už tehdy jsem, když jsem šel, já nevím, na karneval, tak jsem šel ve fotbalovém. Prostě jsem byl takhle nastavený, že prostě fotbal byl pro mě vším a od malička jsme hráli na tom dvorku a mě se to takhle splnilo, takže ta vůle a láska k fotbalu. Splnilo se ti to, dovedlo tě to, jak jsme zmínili, k třem mistrovským titulům, k zahraničnímu angažmá, k účasti na šampionátu. Je tam něco, když se podíváš zpátky, tak co jsi tam měl jako na začátku té cesty a co se tam jako neobjevilo? No, tak chtěl jsem samozřejmě ještě dokázat víc, no, jsem takhle nastavený, jsem nastavený, nebo vždycky jsem měl velký ambice a prostě třeba takový, když jsem třeba přišel do té Bundesligy, do toho Wolfsburgu, tak prostě třeba jsem tam nedokázal nic, tak to mám pořád v hlavě, že mě to mrzí, samozřejmě třeba to je i vinou, nebo hodně vinou zranění, ale je to tam takový jako u mě prázdný, to zahraničí, takže v tom fotbale jsem byl nastavený na vyšší metu a tu jsem nesplnil. To je upřímný teda. Díky za to. Vůbec, já jako Plzeňák a fanoušek Viktorky, tak tam byla vůbec jedno takové období, kdy Plzeň hrála výborně na český úrovni, dostávala se do poháru, do ligy mistrů, kterou jsem měl možnost ty si taky zahrát s Viktorkou. Nicméně ty kluci nebo vaše generace, která šla do zahraničí, tak v podstatě se to moc nepovedlo. No, tak to byly to jako asi nejhezčí časy, co jsem zažil v Plzni. Musím říct, že prostě ty zápasy, co jsme tam hráli proti těm soupeřům a byli jsme prostě v uvozovkách Plzeň, tak to bylo neskutečné a myslím si, že doteďka ta éra byla jedna z nejlepších a myslím si, že jsme hráli nejlepší fotbal. I když se zeptám takhle jako lidí a to, tak dávali jsme strašně moc branek, tak bylo to úžasné, pořád na to myslím a ty hráči, co se někam dostali, tak já si nemyslím, že tam byli úplně zas mladí hráči, že nás tam bylo málo. Třeba Milan Petržela, ten šel vlastně do Bundesligy a Augsburgu, ale bylo mu už asi, já nevím, jestli určitě mu bylo přes 30 let, si myslím. No a Petr Jiráček vlastně šel taky do Wolfsburgu, kdo tam ještě, Láďa Darida, ten udělal dobrou kariéru v zahraničí, ten už se tam drží možná 10. rok, ale samozřejmě nikoho nemáme v nějakým top klubu a je to těžký. Myslím si, že i teďka současně, že prostě málo útočných hráčů u nás v Česku prostě se dostává do zahraničí a hraje tam nějakou velkou roli, protože myslím si, že i ta naše liga je víc defenzivnější a že spíš prodáváme jako defenzivní hráče. No. Je to teda tím, jaký hráče v Čechách vychováváme? No málo, jako když jsem se nad tím jako tak nějak zamýšlel a přemýšlel jsem, tak já neznám moc křídel nebo desítek, co jsou prostě v zahraničí a hrajou prostě v top klubech. Ne, vidím to tak samozřejmě Šik, útočník, Hložek, teď Vašek Černý, no, Tonda Barák, ale prostě nevidím tam takový ty křídla, nevím, typu teďka tyhle ty Vinícius a tyhle ty, který dokážou obejít jeden na jednoho prostě desítky taky, tak je jich prostě málo českých hráčů, co prostě chodí do zahraničí a myslím si, že spíš jako prodáváme defenzivnější hráči. Pojďme zpátky k tobě. Díky za tu upřímnost, že jsi řekl, že v tom zahraničí se ti nesplnilo to, co by si zbýval představoval. Ano. Když jsi teda vracel potom do České ligy, jak to pro tebe bylo frustrující nebo ne? No, tak trošku jsem se i tam chtěl jsem ještě za každou cenu zůstávat v zahraničí, že se ještě
že se ještě vyléčím to zranění a že to pak znova na startu vrátil jsem se do Plzně, což jako v Čechách mi to dávalo největší smysl, že prostě mě v Plzni znali, hrál jsem tam dobrý fotbal, prostě chtěl jsem se vrátit a třeba sezónu být v Plzni a zase zkusit zahraničí, ale ty problémy furt tak nějak s tím kolenem furt přetrvávaly, no a dneska vlastně mám pětkrát operovaný to koleno a můžu říct, že zase zpětně, když si to srovnám, co mě jakoby ve fotbale potkalo za ty trable s tím kolenem, tak jsem zase jako hrdý na tu kariéru, která doufám bude ještě dlouho pokračovat. Ve svém příběhu konkrétně uvádíš, když se zvrátil do toho, tak specialista na koho, doktor Beneš Ten, v ano. Německu, tak tě vlastně, když viděl tvoji chrupavku, tak tě naznačil, že bys se měl zamýšlet dělat něco mimo sport. Naštěstí ta tvoje vůle a okolnosti to dali do toho, že můžeš ještě hrát. Svýho času si byl víc cyklista, jak popisuješ ve svém příběhu, než fotbalista, protože třeba, když se hrá konkrétně ve Viktorce, tak si byl schopný jeden den dojet na kole do Hradce Králového a zpátky druhý den, což jedna cesta je 220 kilometrů, jestli to říkám dobře. Takže to tvý odhodlání a muselo být teda ohromný, že jsi to i navzdory těmhle těm, dejme tomu, naznačením od největších odborníků na světě, takže jsi to nevzdal, ty jo. No, to bylo asi nejhorší, tak nějak ten fotbalový moment, co jsem jako zažil. Pamatuju si, že jsem tam jel s manželkou na nějakou magnetickou rezonanci a viděl jsem, že to koleno, že tam něco není v pořádku. Odjel jsem z Plzně ze soustředění a jel jsem právě za tím svým doktorem Bénišem a on mi vlastně řekl, že mám jakoby díru v chrupavce a že neví, jestli to bude ještě na fotbal, ale to byl můj nejhorší moment asi v životě, no, tak samozřejmě tam mi pomohli všichni kolem, ale ještě pořád jakoby říkal, že je možnost nějaký operace plus dělat to, co mě řekl, různý injekce, právě šlapat na kole, tak jsem to dělal, dělal jsem všechno pro to, ale zase třeba po této ty největší operaci a vlastně transplantaci chrupavky jsem byl mimo třeba rok a půl, no, tak to bylo strašně strašná rána i nejenom pro psychiku, ale i pro fotbal, pak se do toho vracet je strašně těžký, takže fyzička odejde, protože člověk nemůže s tím kolenem nic dělat, jenom šlapat na kola, je to prostě něco jiného než běhat a ne, nebo nějaký dělat nějaký kardio a ně, něco jiného, takže to bylo těžký, jezdil jsem opravdu na kole, dneska to koleno nechci ani vidět, protože občas mám rád se projet někde venku, ale já si pamatuju, že jsem jezdil na rotopedu furt a pak vlastně po tom kolenu nastaly další problémy se svalama, protože byly třeba zkrácený ty svaly. Bylo toho hodně a vlastně ještě to nebralo úplně konec, protože jsem se třeba vrátil do tréninku, začal jsem trénovat, byl to asi jiný pohyb, zase mi natýkalo koleno a byl to strašně začarovaný kruh. A dneska jsem rád, že to koleno je vlastně lepší, než bylo. Tak dneska už přemýšlím zas dál a nerad se k tomu vracím. Dneska uvažuji zas jenom teďka, co je a co bude. Čistá nádhera, že v 35 letech říká, že to koleno je lepší než kdy bylo. Takže tohle je ta cesta, že vždycky je ta naděje, že člověk může být v lepší formě a dívat se rozhodně, rozhodně dopředu. Vašku, nedílnou součástí tvýho příběhu je to, že ty jsi byl vždycky přirozeně naštěstí v této finanční gramotnosti jako rozumnej. Jedna věc je, že vyprávíš o tom, že základ si měl z domova.
kdy jsi měl hodnoty. Korunu radši ušetříš, než utratíš. Což ale v prostředí, v kterým jsi byl, nebo v kterým jsi, já teďko myslím, v kterém jsi byl konkrétně, narážím na Viktorku, protože zrovna Viktorka je tím docela známá případy kluků, kdy to finančně nedopadlo úplně veselé, když to tak řeknu, ale i v ostatní případy. Tak pojď popsat trošku, proč si myslíš, že v tom sportu zrovna ty sportovci jsou tak naivní, že uvěří jako vždycky nějaký jednoduchý investici, na který se jako vydělá balík. No tak je to těžké, já si myslím, že když jsem byl mladší, tak i když já jsem to asi neměl nikdy, než jako poznám nějaký člověka, tak já strašně jako nedůvěřuji. Asi to bylo vždycky ve mně a byl jsem mi takhle asi vychovávaný, že prostě radši si všechno dvakrát přečti a prostě to a dneska to mám stejně, než někomu jakoby důvěřu, tak si ho fakt potřebuji jako prověřit a je to jako strašně důležitý, protože vlastně to jde s váma celý život a já chci vědět, kam ty peníze dám, já chci vědět, co s nima bude a i tak jsem se choval celý život, že neříkám, že zase jako nežijeme, ale že prostě jsem tak nějak šetřil a dneska jsem rád, že jsem třeba to, co jsem třeba vydělal, že jsem dobře investoval a že jsem to nikde neprohrál. Ty teďko narážíš konkrétně už na fakt spolupráce s Jardou Pultarem. Dostaneme se k tomu za chvíli, protože ještě než jsi se dostal k Jardovi samotnému, tak ty ale si podepsal nevýhodnou pojistku, s kterou tě pak dostali konkrétně kluci nebo právníci z EUCS, protože tak to bývá okolo těch klubů, já si to pamatuju sám, ať už to bylo tady v Čechách nebo během mý kariéry, když jsem 10 let působil nebo hrál ve Francii, tak těch rádců je mnoho, ale málo z nich je opravdu dobrý. Tam samozřejmě tím oni, že jsou motivovaný tím bonusem, když tě podepíšou, tak proto se snaží podepsat pojistku hlavně výhodnou pro ně. Takže ty jsi tam měl nějakou pojistku, jako životní pojistku na nějakou delší dobu, z který tě pak vyvázelo právě EUCS? Jo, měl jsem tam něco takového. Samozřejmě vzniklo to tak, že to měli spoluhráči, kamarádi, no a bylo to takový hodně věrohodný, no, takže mě to taky dávalo smysl, ale tam jsem se asi splet a byl jsem rád, že pak někdo, že to někdo uvedl na pravou míru, jak to je a zase to nebylo úplně, si myslím, takový, že bych tam dával veškerý mění, ale i takováhle pojistka by mě štvala, kdybych tam něco na tom prohloupil, takže jsem rád, že mi v tom třeba Jarda Pultar pomohl a že máme do toho, že máme skvělý vztah a že si prostě můžeme říkat všechno a jemu důvěřuji. Předtím, než jsi měl jakýhokoliv poradce, tak jak jsi používal nebo jak jsi pracoval s penězma? Než jsem měl? Než jsi měl, mhm. No, tak já tak nějak jsem byl, když jsem byl takhle mladší, dostal jsem první profesionální smlouvu, tak spíš se mi o ty peníze ještě starala mamka moje ze začátku a pak postupem času jsem tak nějak spíš jakoby šetřil a získával ty informace dál, no, takže dřív to nebylo tak jednoduchý, ale zase jsem nebral tolik peněz, no. Uvádíš ve svém příběhu to, že první smlouvu si v Hradci podepsal na 3600 korun měsíčně a potom samozřejmě přišla větší smlouva. A ve svém příběhu uvádíš právě, že prvním finančním poradcem v uvozovkách byla maminka. A takže maminka tě sebrala výplatu a dávala ti jako kapesn, nebo jak to vypadalo? Ne, ale tak nějak mi všechno se mnou řešila, protože mamka dělá na finančním úřadě, takže věděla, už tehdy jsme si něco zařizovali, nějakou právě životní pojistku,
a měla všechno jakoby u sebe, takže mi to spravovala, ale zároveň chtěla, abych žil, ale měla třeba to, měla jsem vždycky v hlavě to, že jsem třeba to, že mě říkala, šetři si na něco, co si chceš pak koupit a tohle, takže to bylo hezký, ale to trvalo třeba a ne 2, 3 roky a pak už jsem se staral sám. A Zardu jste se známili kde? No, to je, nevím, jestli to tak 5 let, možná díl, No tak to no. už jsi měl docela našetřeno, ne? To už jsem měl našetřeno. To už se s tím dalo i něco dělat. Jo, no, takže. Takže jsi nechtěl, aby to leželo tak, aby to kvetlo. Jo, něco jo, tak něco jsem samozřejmě už měl předtím. Já jsem investoval do nemovitostí sám, to jsem nepotřeboval nikoho na to a ta doba, co člověk koupil v roce 2012 až 15, tak dneska je dvojnásobná, třínásobná, takže prostě tam jsem to udělal dobře, že jsem třeba neinvestoval, já nevím, že jsem si nekoupil 2 auta, že jsem to radši investoval do nemovitostí, takže tam jsem udělal dobře já a teďka děláme to dobře společně. Do čeho ještě, proto je ve svém příběhu to naznačuješ, do čeho jsi ještě investoval? Do čeho ještě? Jo, protože máš nemovitosti, ale do jakých finančních nástrojů ještě si investuješ? Teďka mám něco, fondy mám něco a mám to tak nějak jako rozložený, abych, kdyby se něčemu nedařilo, tak aby to bylo nějak rovnoměrný. A hlavně, až jednou skončíš, tak aby byla renta, tak aby se vám No nesnížil, aby se vám jasně. nesnížil životní styl, jak se říká. Přesně tak, ale taky vím, že pro mě, až skončím fotbal, tak nechci jenom žít z toho, co jsem si vydělal. Já chci pracovat, zůstat u fotbalu a chci, aby mě to dál naplňovalo, takže až skončím fotbal, tak pro mě to neznamená konec, ba naopak, chtěl bych se věnovat dál fotbalu a chci dál žít. Někdo to má nastavený tak, že si koupí 2, 3, 4 byty a že pak chce mít pohodu, chce z toho žít, ale já nemám pro nějaké ambice a doufám, že mě bude bavit třeba i jiná práce, kromě fotbalu. Když je, to vidíš kolem sebe, tak ve svém okolí, spoluhráči a tak dále, myslíš si, že je právě finanční gramotnost dostatečně rozšířená, že se to diskutuje na té úrovni, jak by mělo, že kluby se o to starají tak, jak by měly? Myslím si, že ne, že teďka to poznávám, že to tak není, ale na jednu stranu je to taky těžký, ta věrohodnost prostě není taková, nebo je toho tady víc a my jsme jenom vlastně tak nějak v úzovkách jenom blbí fotbalisti, jo, protože se třeba někdo se v tom orientuje, někomu třeba křivdím, ale někdo ne, někdo se soustředí jenom na tu svoji práci a tohle to má třeba nedostatky, jo. Takže na to jsou samozřejmě ostatní lidi, kteří se tím zabývají, ale člověk nebo je těžký jim třeba věřit nebo si najít tu důvěru v tom. Takže já jsem se třeba taky spálil, teďka jsem třeba spokojený, ale samozřejmě můžu někoho doporučit, ale každý si k tomu musí najít cestičku sám, no. Asi ještě jsme si v Čechách nedostatečně rozbili hubu, teď myslím obecně, protože samozřejmě víme, že tady bylo, ať už to bylo VSJ, v širším měřítku, hlavně u hokejistů, nebo další příklady, ale v Americe už to stalo tak velký, protože ty údaje ještě z nedaleké doby bylo to, že třeba NFL, americký fotbal, 50% hráčů 2 roky po ukončení kariéry zbankrotovali. V NBA, myslím, to bylo o něco delší, ale ne o mnoho, takže a to oni vydělávají mnohonásobně víc peněz, že se to stalo společenským tématem a samozřejmě teďka se o to starají i ty kluby, asociace a tak dále, aby tím hráčům s tím jako významně pomohli a ta gramotnost byla vyšší a ty hráči
hlavně potom, když skončí tu kariéru, tak aby normálně, minimálně normálně No, mohli to žít. tam Takže mohli. doufejme, že i tohleto téma se zvedne, protože rozhodně je důležitý a nejenom ve sportu. Já se dostanu, když jsme u financí, tak já se dostanu na druhou stranu. Když si chceš teda udělat radost, ty tam popisuješ jednu věc, že jednou jedinkrát, nebo takhle jsem to pochopil, jsi chtěl udělat radost, že jsi koupil káru, pošťouhla tě k tomu manželka, koupil jsi si Bavoráka 5 GTčko Gran Turismo, který stojí v rozsahu 1,5 milionu až 2,1 milionu, tak já nevím, jak jsi ho měl moc narvaný. Ale pak, protože to asi nebylo úplně něco, co bylo pro tebe, tak když jsi to patlal, tak jsi ho rychle prodal, tak čím jsi ještě, nebo čím si děláš radost takhle, jako když si fakt chceš Ale jako... to já si dělám radost, to zase není tak, že já třeba mám rád, já nevím, mám rád třeba nakupovat, jsem chlap, mám rád nakupovat, třeba mám rád se hezky ustrojit, jo, Jo, takže v takže oblečení, mám rád hadry. paky, mám rád, určitě mám rád ty, teďka taky jsme si třeba koupili auto, ale koupili jsme si už třeba, protože mám 2 děti, tak jsme si koupili větší auto a prostě už přemýšlím jinak, než jsem přemýšlel dřív. A spíš mě šlo o to třeba, že dřív, třeba když já bych měl nějak jako přemýšlet o tom, jestli si dřív třeba koupím auto, nebo si koupím byt, tak já bych byl ten, který si koupí jako radši byt, tak takhle jsem spíš jako uvažoval já. Myslím si, že to ve fotbale moc není, že spíš jakoby ty hráči chtějí být jako in teď, než a budu radši v nájmu, než to, tak já jsem byl spíš takhle, ale tak samozřejmě takových jako já je doufám hodně a pro někoho je důležitější být in teď, ale já jsem chtěl radši mít ten byt a jezdit na kole. OK, tak dobře, tak za jaký nesmysl si vyhodil za svoji kariéru nejvíc peněz? No, nesmysl, jo. Již to nevím. Asi za to auto, no. To ke mně nešlo, furt jsem ho měl rozbitý, takže jsem pak musel to řešit jinde, takže tam jsem na něm prodělal, pak jsem ho prodal, a tak asi za to auto, ale jinak nějaký nesmysl asi ne, tak mám rád každý rok jezdit na dovolený, chci poznávat, nebo radši bych jel na dovolenou, než si kupoval nějaký blbosti, no tak, ale tohle nevím, asi za to auto. Kamarádi, jezdíte? No tak teďka Mimo teda Realu Madrid samozřejmě, to jsme pochopili no Real všichni. Madrid, no tak samozřejmě jezdíme teďka, se to řeší podle dětí, že jo, tak kam chtějí oni jezdit, tak hledáme takový ty atributy, aby tam byly nějaký akvapárk a aby se tam vyblbly, no, takže každý rok někam jinam. Vašku, ty jsi říkal, že po skončení kariéry chceš hrát co nejdýl, protože tě to baví a je to tvůj život. A tak po skončení té hráčské kariéry by si rád zůstal u fotbalu. A v jaký roli? No, chci zůstat hodně, hodně u fotbalu teďka. Ještě nevím úplně, v jaký roli. Teďka bavilo by mě, teďka jsem si dělal i trenérskou licenci, ale říkal jsem si, teďka ještě přemýšlej tak, že prostě jsem nastavený na fotbal, nechci dělat nějakou vyšší licenci, aby mě to ovlivňovalo od fotbalu, abych třeba nechodil na tréninky kvůli tomu, takže to jsem jako nechtěl a bavilo by mě být v managementu hlavně. Takže spíš management než trenéřina? No, myslím si, že jo, ale nevím. Dovedeš Soustředím si se na fotbal teď. představit, kdyby si měl Dovedu. dělat něco mimo fotbal, tak co by to bylo? Něco mimo fotbal. Já si myslím, že jsem vyrost jako, že jsem vyrost a musel jsem jakoby pomáhat doma pracovat. Nebo ne tak, jako, ale viděl jsem to, jak pracují rodiče, jak se rozkrájeli pro to, aby jsme se s bráchou měli dobře, takže jsem asi vychovaný, že bych
Když by šlo o něco, tak bych pracoval jinak. To zní normálně přesvědčivě. Ve svém Jo. příběhu velmi hezky mluvíš o své manželce. Tak chceš jí závěrem něco vzkázat? Já mám to doma skvělý, prostě dává mi ten potřebný klid, abych mohl hrát fotbal. A samozřejmě není to až tak, chci se věnovat dětem, jak jim to možný jde, ale prostě ten potřebný klid je pro mě strašně důležitý, abych hrál co nejdýl fotbal. A ona se teda stará perfektně, že mi říká, ty hrají fotbal, já se postarám o děti, bude je vozit po kroužkách a tohle. A tak to je to skvělý, a i když mi často po zápase jako radí, že mi třeba i něco řekne, teďka mi po zápase řekla, že to nebylo ono, jako bych si to uvědomil, že bych měl přidat, tak já jsem rád, že prostě máme takovýhle vztah a že to funguje a že miluje děti hlavně, což je pro mě taky strašně důležitý, že nechce tak nějak v uvozovkách svůj život, ale že má ráda život s dětma. Krásná tečka, Vašku. Přejeme vám, ať vám to ladí takhle dál, ať ty se bavíš dál fotbalem, ať máš takovouhle vášeň, ať tě drží zdraví, ať můžeš bavit sebe, diváky, posluchačům připomínáme tvůj příběh, který jsme na Bezfrází přinesli z EUCS a Pultor a partneři pod názvem Ta otázka. Mějte se pěkně, ať se vám daří a u dalšího dílu Bezfrází Plus na viděnou. Děkuji. Na viděnou.